Tak já se vdám, Filipe. Dobře, dobře. Já už jsem to tady říkal, teda, to je přesně ono. Z toho vždycky vypadne, co všechno si už jako dělal na té škole. To se mi strašně líbilo. Přinesl jsem loutku a jsem říkal, najednou si prostě převzal tu zkoušku, protože jako, já vím, že rád jako dáváš do placu to, co umíš, tak jsi tam machroval s tím, že umíš vlastně, co dělá loutka a vlastně jsi to fakt uměl. Pak stepovat, že umíš, to najednou z toho vypadlo. Tancovat, že umíš, tak to je jasný. A i, že jsi chodil na herectví. No, tak co z toho všechno? Ještě něco? No to je těžké. Tak jako něco jsem studoval a něco třeba jsem tak jako, teď jsem skoro řekl ovládl, ale zarazil jsem se zavčasu. No tak já jsem vystudoval tanec a herectví, z toho mám normálně maturitu. Stepovat jsem... Najednou? Jo, najednou, najednou. Mám maturitu jako hereckou a taneční. A stepovat jsem začal vlastně ve škole, to byl normálně předmět a chytlo mě to natolik a ten můj učitel si mě vlastně jako vyhlídl, že by mě vytrénoval. A stepoval jsem docela intenzivně několik let, teď už se tomu vlastně skoro vůbec nevěnuju. No a s tím loutkoherectvím to byla náhoda, protože na hereckém oddělení se jednou za 4 roky otevírá jako loutkoherecký obor a zrovna jsem to jako vychytal já. Zrovna takže to... tomu herectví loutky prostě. Takže, ale to bylo vlastně jako rozdvojený ten hlavní obor. A to je jednou za 4 roky, aby prostě ta škola produkovala nějaké loutkoherce taky a zrovna to vyšlo na mě. Ale já jsem to vždycky skoro skrýval, protože mi přišlo, že kdybych přišel do Prahy a hned tady prostě vybalil, co všechno mám, že bych vypadal, že se chlubím. Za prvé. No tak ty se chlubíš rád, ne zase? No já, to je právě těžké. Já tak jako schválně říkám, ono je to trošku falešná skromnost, ale že říkám jako, no já umím všechno a nic pořádně. Ale vlastně já nevím, jak se s tím popasovat, že nevím, nakolik to umím ty věci a nakolik ne. Ale třeba vlastně stepovat mám pocit, že moc neumím. A tak, no. No ale ten step, nám to, si říká, že tě zakazovali ve škole. Nebyli z toho nadšení. Dokonce jedna profesorka říkala, kdybys byl v mém ročníku, tak ti to zakážu. To nám zakazovali v lyžování. Já jsem miloval prostě lyže. Já jsem prostě odmala, mě naši brali na hory a já jsem jezdil i závodně. Já vím. Samozřejmě nikdo nemohl vědět. A pak vždycky jsem byl jednou, za školní rok jsem byl nemocný a jeli jsme s našima prostě na hory. A že pak jsem akorát po té nemoci přišel opálený. Ale... S těma brýlema. Ale lyžování mě bavilo strašně a pak jsem se začal bát, no, takže jsem to musel nechat. A stepování se zakazuje proč pro tanečníka? Oni říkají, že to uvolňuje chodidlo. Taková věc. Ale počkej, ale k tomu lyžování, tak jestli se můžu zeptat já teďka na to lyžování. Že to je sport, že? No. A vlastně tanec... Mě fascinuje od jakživa rozdíl mezi jako sportem a tancem. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to vnímáš ty jako tanec a sport? No na to se nás přeci ptají hodně v diskuzích lidi. Zajímá je, kolik energie do toho dáme, nebo jak se to připravují ty věci, jak se trénuje. Oni tomu říkají trénování, ale tak my trénujeme. Jak já to vnímám? No sport je něco, co se dá jako změřit na konci, jako nějakým výsledkem. Že prostě sportuješ, protože chceš uběhnout za tolik a tolik, nebo chceš dát tolik a tolik gólů, nastřílet tolik a tolik prostě bodů a to ten tanec nemá, ne? Nebo divadlo? No já si to myslím taky, ale máš baletní soutěže třeba, že? Máš nějaký Prix de Lausanne, kde tě hodnotí. Tam jsem byl. A jak jsi dopadl? No já jsem byl první vyhlašovaný, to znamená, že jsem byl poslední, že jo, v tom finále, ale byl jsem první na řadě, koho jako vyhlásili. No, byl jsem poslední. Jeden z těch posledních, co dostal takovou tu cenu útěchy, tak se pan potom profesorovi Slavickému přinesl flašku whisky ze Švýcarska. A já už jsem, když jsem tam byl, tak tam jsem měl velký problém, že už jsem měl v kapse smlouvu. Totiž to se nějak, soutěž byla někdy, myslím, že v únoru a v lednu byl konkurs do NDT a já už jsem vlastně měl v kapse tu smlouvu a ty máš jen do toho Lausanne, aby se ti tam někdo vybral, abys potom mohl dostat třeba nějakou stáž na nějaký škole ještě rok dva. Takže jsem šel na ten pohovor, protože bylo, jako už asi věděli, že půjdu do toho finále, tak si nás pár pozvali a samozřejmě, že se tě tam ptají, no a co byste si vybral, že to byl Hamburg Ballet škola, to jsou takový jako strašně důležitý školy, prostě prestižní v té době, že já jsem jako studoval tu klasiku, tak se tě ptají, co by bylo tvůj snem a jsem říkal, no já už vlastně vím, že jdu do souboru, do toho juniorského souboru NDT2 a teď to ticho tam. A jenom jeden profesor, Jan Knight, se jmenoval takový nějaký Belgičan, takový krásně, vždycky skákal.
tak ten mi předtím řekl, že o tom ví, protože mě tam volali, jo, mě tam ještě volali, přišli za mnou normálně na trénink, že mám telefon a volala mi Carmen prostě z Holandska a že mám teda smlouvu, protože to tenkrát, že byla pošta, to nebyly maily, takže to se dlouho trvalo. Takže na to přišli a on říkal, to je super company, drž se toho, já tam jezdím učit, uvidíme se tam, řekni pravdu. Tak jsem řekl pravdu, oni se takhle prostě udělali něco, takhle si očkrtli na tom stole a pak jsem nedostal žádnou cenu, ani finanční. A s čím jsi tam vystupoval, nebo s čím jsi soutěžil, s jakým číslem? Všichni dělali takový ty, to určitě znáš, to je prostě ty studenti, já nevím, já jsem se taky přál dělat ty Don Quixoty, Korzáry, a nebo Žizel, nebo Spící. No a já jsem dělal Bournonville. To je takový prostě mrakáci skákání. Já jsem tančil Gurna v Ostravě. Druhá hlavní mužská role. Samozřejmě. Takže jsi tam byl s klasikou. Já jsem tam byl s klasikou a modernou. Tam musíš dělat takovou moderní část. Tam musíš dělat, já, to, tam musíš dělat jednu moderní variaci, to mi postavil Robert Balog. Mm-hmm. A bylo to na Vivaldiho. A tam to hodnotí to Claude Bessy. To byla ředitelka školy francouzský, pařížský, školy pařížský opery, ředitelka. A ta jenom pronesla prostě něco, jakože Vivaldi by se v hrobě obracel, kdyby tohle viděl. A ještě se psula vlastně jako mýho profesora, protože říkala, no s těma jeho nohama mu nemůžete dát takovouhle variaci. Takže to bylo jako jasný, že nemám vlastně... A to jsi měl kilt asi, ne? Jestli to byl Bournonville. Ne, to jsem měl takový ty elastiáky černý a měl to dole tady na noze takovej štvereček na těch piškotech, no. Já jsem teda nebyl v Lozán, ale byl jsem v Olomouci na soutěži. Tak hned vedlo. A říkal, ale to je, ano, to je podobné. A byl tam v porotě Vlastimil Harapes a ten mi právě řekl, bo jsme se někde potkali a on mi řekl, já jsem tam byl právě s tím Quixotem. A já jsem tu soudnost neměl, což možná jako nemám do dneška vlastně soudnost. Já jsem si myslel, že jsem jako perfektní v klasice. A jsem si to vlastně upravil, jako ani jsem to nekonzultoval s těmi profesory, ale na YouTube jsem si našel nějakou jako verzi plnou triku a myslel jsem si, že ty triky umím. A úplně jsem to tam vypálil a samozřejmě prostě jsem z těch lůstek padal na zem. A pak mi právě Harapes mi někdy říkal na chodbě, říkal, tak s tím už prosím tě nikde nevystupuj. To je ale... A ty jsi neměl jako pedagoga, který tě připravil na soutěž. A ten tě to trpěl. No oni byli docela vlastně konzervativní a na té konzervatoři a chtěli tu akademickou čistotu a já jsem chtěl být jak Barišnikov nebo Tetsuya Kumakawa, to je takový japonský prostě tanečník, který dělá triky ve vzduchu, takže já jsem chtěl ty triky hlavně. To já, když jsem viděl poprvé, Kumakawa, tak to jsme byli někde ve Francii se školou a oni ty Japonky, dobře, tak oni jsou malí. On vždycky rozeběh, vyskočil a jak, když jsme koukali na to z zákulisí, jak vidíš ty holky seřazený, tak on vlastně vždycky lítal, on byl jako vejš než ty holky a to bylo jako ještě mladý a to vlastně jenom, jako by v uvozovkách uměl jenom skákat, ale i tak nás to vlastně jako mrzelo, protože my jsme nikdy nikdo takhle jako skákat neuměli. V tomhle my jsme měli jako kliku ve škole, protože já jsem měl dobrýho profesora, který měl rád, že já třeba nemám ty dispozice, ale že mám, tak on tomu říkal eifer. On prostě řekl, ty máš takový eifer, to mě tak baví se na tebe koukat. Ale ty jsi měl vždycky dobrý skok teda. Skok jsem, no, já mě to baví skákat. A taky si to o sobě říkal vždycky. já skáču dobře. V tomhle se asi shodnem, no. A co ti ještě jde? Co mě jde? No. To je právě hrozně těžké říct, co ti jde, no. A to tancování ti jde? Já nevím. No jde. To asi záleží, jak, z jakého pohledu se na to díváš. Jako já to vlastně už to skoro neřeším. No jako baví tě. Baví mě to a když se cítím dobře, mě to vlastně skoro je jedno, jestli to někdo hodnotí, že mi to jde. Ale no, já to nějak mám pocit, že to zaklapne, že vlastně to třeba v tom současném tanci, nebudeme říkat moderna, ale současný tanec, tak v tom současném tanci já to nějak cítím, když to zaklapne a třeba když to vidím na videu, tak to většinou i funguje. Někdy třeba ne. Ale já když to mám ten požitek, tak mě to nějak stačí. Já mám pocit, že se napojím na nějaký, na prostě na ty asi fyzikální zákony. A tohle jsi měl vždycky, to na, ten pocit toho napojení? Nebo jo, jako je, nebo jestli ti to jako brali, ty pedagogové, nebo jestli ti to i... Kam směřuju? Pak jdeš do souboru, je ti 18, ne? 19, 20.
No, mě už bylo skoro 21, jasně, no. Tam to je jinak, jinak to postavený. A jestli vlastně v tomhletom věku ten šéf, jestli ti to jako toleruje, tenhle, nebo jestli to vždycky toleruje, no. Netoleruje, proto jsem skončil, nadal jsem výpověď a snažil jsem se jako vetřít do 420 people, no. Takže problém s autoritou. Já si nemyslím, že mám problém s autoritou. Já si myslím, že autorita je něco přirozeného a že to není počet titulů, že to není funkce, ředitel, šéf, ale že autorita je, že cítíš z toho člověka, který by tu autoritu měl mít, že ví, o čem mluví a že je kompetentní. Proto třeba jako i s tebou nemám problém asi jako s jediným člověkem v taneční obci, protože mám pocit, že jako víš, o čem mluvíš a když nevíš, tak to v klidu přiznáš a nemám pocit, že si jako léčíš na lidech svoje osobní problémy s egem. Takže já autoritu respektuju, když jako vycítím. A myslím si, že to tak mají i děti. A když někdo přijde a řekne, vy budete poslouchat, protože já jsem učitel a ty budeš, to mi říkali v Ostravě, nepřemýšlej nad tím, co ti říkám a prostě to udělej. Tak když mi tohle někdo řekne, tak prostě udělám přesný opak, jenom aby ho jako naštval. Takže to máš vždycky, to máš tak jako daný. No ale nemyslím si, že je to problém s autoritou, ale je to problém s tím, když se někdo tváří, že je autorita a prostě nemá jí, no. No ale v tom tancování, jak víš, nebo jak, když třeba spolupracujeme, jo, a ty něco uděláš, vymýšlíš si ty věci samozřejmě jako hodně sám, připravuješ a to, a teď něco uděláš a teď přijde ten moment, kdy to je úplně, vím, jako takový ten pohled do, jako dopředu, jako jo, takhle, tak tímhle směrem a teď já někdy musím říct ne, nebo aha, jako jo. A ale to by já věřím. To není jako... To by já věřím, no. Tak zaprvé vím, že seš sám dobrý tanečník. Že vždycky jsem měl takové arrogantní heslo jako student, jako kdo ti to neukáže, tomu nevěř. Že mi třeba říkali, tak ty piruje, to musíš tak, a já jsem si říkal, tak mi to ukáž. Ale u tebe vím, že jsi sám byl dobrý tanečník, za prvé, a za druhé, já to prostě cítím. Já mám pocit, že to vycítíš, jako na jakém základě ta komunikace funguje. A u nás, když něco připravujeme, tak mám vždycky pocit, že je to k dobru té věci. Tomu jsem se chtěl dostat, protože já to beru taky tak, že vlastně máš nějaký lidi, jak tak říkáš, přijdou, ty o nich víš, že něco umějí a teď, jak se to skládá dohromady, tě je jedno, protože tak nějak jako věříš tomu, že to v tom výsledku, že vědí, proč to dělají. Mm-hmm. Pak máš lidi, u kterých víš od začátku, že neví, proč to dělají a prostě je ti to jedno, co děláš, protože nemůžeš se na ně napojit, protože nevěříš tomu, že oni tomu věří. Mm-hmm. To je prostě jako složitý. A pro mě je proto strašně důležitý víc, než se jako připravit, co budeme dělat, připravit se na tu atmosféru v tom studiu. Prostě to nějak naudit, protože každý den vlastně přijdeš a je to úplně jiný. Tenhle se špatně vyspí před menstruací, během menstruace, po menstruaci, ten se rozchází, tamhle problémy a ty vlastně musíš jako v ten během, já nevím, kolik se říká, 15 vteřin, musíš prostě přijít na to, jak ty lidi na tom jsou a vlastně nastavit ten den. A pak už si vlastně může skoro dovolit, takhle to vnímám já, jako cokoliv. No já to mám hrozně rád, tuhle atmosféru, ale vlastně jako skoro bych si až řekl, že to je problém těch tanečníků, jako možná je to takové krut, a možná tak vlastně uvažujou ti šéfové, a možná je to takový jako taková freudovská nebo jungovská projekce, jako že to, co mě nejvíc štve na těch lidech, bych sám možná dělal. Ale mě to vyhovuje, ten způsob práce, jaký nastavuješ právě ty. A myslíš, že pak dokážem, ale jako z toho dostat to maximum? To je druhá věc, já věřím, že jo. Ale nevím, nevím. A to maximum, ty už znáš ty svý limity, ne? Já jako k čemu se chci dostat, jsi měl úraz, seriózní docela vlastně, který ti asi hodně přehodnotil všechno. Všechno. Hmm. A to se stalo jak? No, to se stalo tak, že jednoho dne na zkoušce mi ruplo v zádech. A to rupne... To byl takový... Klouzneš, nebo ne, prostě nesoustředěnost. Ne. Ono to mělo zpětně, už jsem byl schopen vystupovat nějaké jako příčiny nebo jako důvody, proč se to třeba stalo. Ale byl to velice náročný duet, už bylo generálkový týden. A prostě měl jsem partnerku, která byla těžší a já nejsem konstitučně zruda, takže bych jako... Co ti to řekl ten fyzioterapeut? Ten fyzioterapeut, kam jsem tě poslal. Ale jako nemusíš to říkat. Ne, já ale... to rád řekl, no. Když jsem se svlíknul a právě jsem, já jsem měl tenkrát s kolenem něco. Ty to s kolenem, já jsem Filipa poslal takovýmu fyzio, kterýmu já chodím leta a věřím mu, strašně mu důvěřuju, jo.
No a já jsem se svlíkl do trenek s tím, že jsem si říkal, že jsem jako tak asi ve formě, že? A on se tak jako na mě podíval od toho stolu a tak jako pohrdavě si otvrkl a říkal, tak se na sebe podívejte, takový chcípák, jako co byste chtěl. A Filip mi volal, nebo já jsem volal, to asi jedno, potom, protože jsem věděl, že končí ti ta. A ty jsi byl dost... Trošku mi to srazilo hřebínek, no, řekněme. A tak, já tam chodím rád, on mě vždycky řekne... Já jsem tam byl jednou a už od té doby ne. Jo, já tam chodím pravidelně a já už vím, co mě čeká, vždycky řekne, jak můžeš v tomhle věku ještě vůbec něco tancovat, už jsem to vykašli, už se starý. Tak, ale... A ty jsi možná psychicky odolnější, no. Promiň, ale... Nicméně, prostě jednoho dne mě ruplo v zádech a prostě jsem se nebyl schopen postavit, úplně mi to skroutilo tělo. Co to bylo přesně? Plotínka? No a byla to plotínka... vysunutý, ne meniskus, plotínka vlastně vysunutá, seždímaná a ty obratle se o sebe třely, takže ty svaly zareagovaly jako spazmem a jako já nevím, měsíc vlastně jsem nebyl schopen se hýbat a museli do mě píchat nějaké injekce, léky a ono se to táhlo asi 2 roky to zranění a zachránila potom mě. Potom ještě. Já jsem se vlastně pak z toho dostal, vrátil jsem se do pracovního procesu. Měsíc, dva to bylo v pohodě, pak jsem zase jeden skok jsem udělal a bylo to znovu zpátky. Pak zase jsem se z toho dostal, pak jsem si šel zahrát tenis s kamarádem v létě a zase jeden špatný pohyb a bylo to znovu. A takhle se mi to vracelo po dobu 2 let. No a dostala mě z toho až operace a docela vlastně dlouhá rekonvalescence, práce s fyzioterapeutem. A vlastně v ten moment jsem přestal úplně s klasikou a přehodnotil jsem úplně všechno. Začal jsem se jinak hýbat. A řekl ti někdy někdo, že už jako nebudeš moc tancovat, třeba? A to... Zaprvé si myslím, že rodina úplně nevěřila, že se to tak cítíš ty pohledy, že se vlastně někdy vrátím do toho oboru, že už mi tak směřovali, jako ať se s tím smířím. Což mě vnitřně hrozně vlastně utvrdilo v tom, že jako že ne, že prostě ne, že ještě jsem si nesplnil to, co chci. A to ti bylo kolik teda? To mi bylo, já nevím, 25? No to není tak dávno, to je... To bylo ještě rok předtím, než jsem přišel do 420 People, tak to ještě vlastně... Ještě nebylo úplně... No, vůbec. Nebylo. Já jsem to možná ani nechtěl naplno říct, když jsi mě vlastně přijal, že teda budem pracovat se Sidim Larbim Šerkovým, nejslavnějším choreografem na světě, tak jsem nechtěl úplně říct, že jako nejsem v pohodě. No. A to je zajímavé, já se vždycky s nějakým ročním dvouletým i někdy tříletým jako s nějakou pauzou dozvím, co všechno ty lidi jako ti zatají a co ti neřeknou jako na první zkušenosti. My jsme třeba přijímali novou produkční a PR-istku a ta prostě úplně z fleku takhle seděla a říkala, že anglicky všechno úplně perfektně. A to se pak jako dozvíš, pak až jako zpětně, že vlastně v ten moment, kdy se dozvěděla, že jako Berem začala jako chodit na angličtinu. No ale na druhou stranu ti to může lichotit, že to tak je pravda. Chtěla. To je pravda. Já mi to přijde lichotivé, že lidi tak chtějí jako s tebou pracovat. Já bych to udělal taky, to ti řekne každý na hereckém konkurzu, ne? No, prostě no, umím všechno. Koně, umím, prostě udělám. Jo. Já mám na tebe takovou otázku. Ale to je úplně stejný, jako budem dělat talk show. Umíš to? Umím. To je úplně stejný vlastně princip. A pak tady sedíš a... No to je naše vlastně základní premisa talk show, jakože tanečníci nemluví. Kliše. A no, já mám připraveno několik kliše a jako, jestli by ses ke každému tomu kliše nějak vyjádřil. No a chceš ještě tady k tomu kliše, že tanečníci nemluví? No to je první. Mně to právě přijde... No. Já jsem to teda nedávno vlastně říkal v té Artzóně, mě to úplně vytanulo na mysli vlastně ten, já vím přesně, kdo to byl, ale to jméno to vůbec není důležitý říkat. A ten, jak mi řekl, že prostě nepotřebuji s váma mluvit o tanci, mluví dobře jenom pan Kilián, tak to mě, to je 10 let zpátky a teď, jak vlastně se o tom často bavíme a každý zajímá nás jiný věci, tak mě přišla ta talk show jako prostě perfektní. Asi i protože se tak jako ty, jak jsi to říkal, že nemáme tu soudnost, nebo máme, ale takovou prostě chceme to zkusit, no. No mně se líbí právě, já trošku mám problém s tím, že mám pocit, že tanečníci vlastně nemají moc třeba v rámci showbiznisu nebo umělecké jako obce nemají tolik vlastně pozornosti. A mě to vnitřně hrozně štve, třeba jak jsou tálie, já to nesnáším všechny ty ceny a tak, ale prostě vždycky je ta činohra, jako cítíš, že je víš, jo, nebo v talk show vždycky tam jsou herci, zpěváci, je na ně víc pozornosti.
Takže mně se právě líbí, že se tady můžeme vykecat a že vlastně, jako, když nás nikdo nepozve do toho, do těch talk show, tak si vydáme vlastní. A to je dobrý. Jo. A řekneme tady, co chceme a... No nicméně, takže klišé, že tanečníci nemluví. Myslíš si, že na tom něco je? No, tak bych někomu přál, aby se přišel podívat na naši zkoušku, protože tam je prostě debata od rána do večera. Tanečníci... Ale možná je to jedno s druhým. Já si myslím, že ty tanečníci vědí, co chtějí říct a vědí, jak to chtějí říct, ale nemají k tomu tu příležitost. Mě třeba irituje, když se říká jako, no on to vyjádří pohybem. To mě strašně irituje. Jako... No ale na těch diskuzích tohle přesně těm lidem jako říkáme. No to jo, to ale já mám pocit, že vlastně pohybem řeknu jiné věci, než slovně. Ale takové to, tanečníci nemluví, protože oni ty emoce vyjádří pohybem. Mě to třeba irituje tady tohle. To je pak kousek už... Klišé. Jo. Klišé. No taky to je klišé, tak to my teďka tady zdárně bouráme, tak dál. No. Další klišé. Tanečníci si hlídají postavu a životosprávu. No, to je klišé. Já jsem poprvé, mám takovou vzpomínku na tebe, nebo vlastně na celé 420 people, že přijdu na konkurs do nové scény a vy tam jste v té šatně a všichni tak jako s tím cigárem. A všichni, kdo kdy přijel z NDT, tak prostě... cigárko v kuřárně a pak to jako vypálila. Prostě pecka. Ale mám, no, takže klišé, tanečníci si hlídají životosprávu. Já se ještě pamatuju, že byly popelníky před vchodem do studia. To už jako nemyslitelný. A normálně před vchodem do studia byl popelník, z kterého se neustále celý den prostě buď se z něj kouřilo, nebo do toho někdo lil Coca-Colu. Takže i Coca-Cola byla. A prostě ty lidi byli schopní takhle jako... koukali na tu hudbu, tak je to tam hodili a odběhli do toho sálu a začít prostě vyfoukneš a vyfoukneš to a jedeš. A nejhorší bylo, musel si vždycky dávat pozor, na pijáně byly ty plechovky s tím pitím a musel si opatrně po zkoušce s tím zamíchat a čuchnout, jestli do toho někdo nehodil vajgla. Protože nejhorší je, když přijdeš prostě a teď se napiješ a máš tam to vajgla. Tak to jsou moje vzpomínky a to už teď není možný, že? To už se nedělá. Ale takhle jsem vlastně já ze školy vlítnul do takového světa. Tak. Mně se vybavila vzpomínka, jak si zkouším piruety a vždycky jsem chtěl jako točit 10 piruet a moje spolužačky seděly pod tyčí, pod baletní tyčí, jako jedli chipsy, vždycky měli nějaké jako Lays, úplně prosté solené a vždycky mi tak jako říkali s tou plnou pusou, jako takové to, no musíš zabrat tou nohu a jako korigovali mě a sami nezvedli prostě zadek. Takže tolik k životosprávě, no. Takže to asi na tom moc není, že? Asi, myslím, že ne. Ano, možná to máme z toho našeho světa takový, že jsme víc otevřený tomu, ne? Když někdo chce hubnout nebo přibrat, nebo že to jako není to nějaká... Aha, mi to upadlo. Že to není nějaká... Pardon. No u mě se to třeba trošku mění vlastně s věkem, že? Já jsem to měl ve škole taky docela divoké. Ale vlastně je pravda, že když jím zdravěji a více spím a méně piju, tak prostě ten výkon je trošku čerstvější. To je prostě fakt, no. To je pak znát zvykem, no. Máš ještě nějaký kliše? Mám jich plno. To je dobrý. Muži v tanci jsou homosexuální. To si myslím, že budeš mít na prvním místě. A to samozřejmě dokazujeme tady tím barevným pozadím. Že to tak není pravda. Že jsme prostě dva chlapi tanečníci a děláme si talk show. A máme i růžově nasvícenou. Myslím, že to je růžový tady. Co se tam smějete vy tam? Je to klišé? Je to klišé, no. Je to, no tak to já... z toho baletu, ne? Je to hodně... Čímž nechci jako to vůbec tak... já si občas neuvědomím, že vlastně já beru ty... A já to mám hodně v těch komentech na... Teď nechci být úplně vážný, ale já si občas neuvědomím, jak normální a samozřejmě... Ne normální, samozřejmě ty věci pro mě jsou. Mm-hmm. A tak ze mě něco vypadne. A ve společnosti, která není úplně, která se to třeba musí učit, tu samozřejmost, tak můžou ty moje poznámky vlastně vyvolat pocit, že jsem rasista nebo homofob, nebo prostě tyhle ty věci. Ale pro mě... To seš ten poslední. Pro mě je to už tak... tak vlastně samozřejmě, že mi některé aktivity už ani... Že si myslím, že je fajn, že s tím ta společnost projde a já si počkám, až k tomu nějak dostane a pak vlastně se můžu jakoby na to zapojit. Ale že na těhle věcma už nepřemýšlím. A to nikomu nevyvrátíš. Já si myslím, že naši si vlastně mysleli, že jsem jako homosexuál, když jsem chodil na školu. Naši si to myslí o mě podle mě do dneška. Ani svatba je nepřesvědčila? No možná je trošku nalomila, no, ale... Jo.
Nevím. Tak ještě ty děcka až přijdou a... Tak, a tak to, ne, to neznamená, že to se můžeš potom... Neznamená, to chtěl říct, já vlastně znám spoustu. A... Vlastně coming out v 50 letech. Mm. Někdy jsem slyšel, že vlastně i... Tak není to tak dávno, ne? Stačí se podívat na nějaký mistrovství světa v krasobruslení, nebo 2-3 roky, 4 zpátky. Vlastně i dcera moje, tak tím možná jí bylo 7-8, vlastně se ptala, proč ty závodníci jsou tak jako zženštělí. Mm. Prostě a když se ti zeptá na tohle jako dítě, tak musíš nějak odpovědět nějak jako upřímně. Ještě jeden klišé? Ještě jeden klišé? Máš nějaký? Mám jich tady ještě, počkej. Tanec je dřina. To myslíš, že je klišé? No jako je to klišé, ale já si myslím, že klišé neznamená, že není pravdivé. Klišé je jenom, že je dokola omílané a že vlastně že se vyprázdní ten obsah na základě té formy, ale že se to furt používá, ale vlastně řekneš, ale láska používá se to na základě toho, že to tak je. No ano, přesně vlastně. Tak, jako klišé vlastně je omílaná pravda, až už nikdo nepřemýšlí nad tím, jestli je to pravda, ale může být na tom podle mě něco pravdy. Někdo mi říká, tanec je řehole, co tanec je dřina. Jako je, ale podle mě ne nějak větší než jiný kumš, než jiná práce, ano. Všechno prostě nějaká, ne asi k tomu bych. A pak tady mám asi poslední, takové jako společenské, že tanec není dostatečně ohodnocen a nemá váhu ve společnosti. No, a tak to se snažíme s tím něco dělat, protože mám pocit, že to tak je, no. Ale vlastně je pravda, že když to budeme pořád omílat takhle, tak pořád si to ty lidi budou myslet, že to tak opravdu je. Tak to je takovej... Že si jako budeme takový bolestíni, že si budeme stěžovat. No. Ale ne, všude to tak není. Jako já znám plno tanečníků, kteří si žijou na vysoké noze. To teďka si samozřejmě, jak se to řekne slušně, do vlastního hnízda, že? Ale myslím si, že v Česku je to možná i jiné než v jiných zemích. A jsou ty tanečníci, ta jsou ale jako baletní hvězdy, ne? Nebo máš na mysli? Ne, myslím si, že i na no volné tak... noze. Že já třeba za sebe jsem schopen si vydělat, samozřejmě je to více práce, ale jsem schopen si vydělat víc než ve státním divadle. Protože tam ta možnost jako není, tam tě to divadlo nepustí a ten plat je fixní a na té volné noze prostě, když mi nevadí pracovat non-stop. Jo. A nabrat si kšefty nebo dělat více věcí, tak si můžu vydělat víc a samozřejmě i si řekneš tu cenu třeba vyšší. A čemu říkáš kšeft? No tak kšeft může být, že učíš, že já třeba vedu workshopy, ale může to být i kšeft, že vím, že plno lidí dělá kšefty, že natočí videoklip, že natočí reklamu, že na nějaké modní přehlídce zatančí a to jsou věci takové jako komerční a jsou lépe ohodnocené než samozřejmě třeba představení v divadle. Tomhle já jsem hodně změnil názor. Tohle já mám jako vlastně tenhle průnik do těchto věcí mám jako rád. A to mám rád, zároveň mě to baví. Přiznávám, že jsou v tom vlastně vždycky dobrý finanční podmínky nejenom pro mě, ale pro vlastně pro všechny ty lidi, pro celý ten soubor. A vlastně i ten, jako i ten tým lidí, který máme, myslím, ten kancelář je vlastně, to jsou jako mladí lidi, kteří tohle vnímají úplně jinak. Mm-hmm. Vlastně já jsem se jako naučil to vnímat tímhletím pohledem. Jako tím, že tyhle ty průniky do módy, nebo i nějaké jako firemní prostě akci velkou na Žofíně, jak jsme dělali. Tam mě to bylo vlastně ohledně vlasů a byla tam pořád ta móda, je to pořád nějak tak jako... Já jsem se toho do dneška jako nevzpamatoval. Tam bylo asi 50 modelek. Jako Vzpomínáš na to rád jako teda? No právě, že ne, mě to totálně rozhodilo. Můj vnitřní klid. Čím to? No těma modelkama. Že jich bylo moc? Že jsem byl jako vystaven po příliš dlouhou dobu ženské kráse. Jako fakt. Jo, tak já si na to dám příště pozor a až budem třeba mít nějaké, tak z toho proberu, jestli už je čas se k tomu vrátit znova, nebo jestli to je... potřebuješ ještě. Ještě si... To je jak sluníčko, to vlastně taky vlastně neolídáš, protože ti dobře na tom sluníčku a pak přijdeš a zjistíš, že seš třeba... Máš úžeh a upal. Úžeh. Já jsem ti chtěl dát takovou podpásovku hned jako na začátek. No. Úplně podpásovou otázku, abych jako získal převahu. Protože já jsem v podřadné roli, protože já jsem tvůj zaměstnanec. Jo. Ty jsi můj šéf. Jo. Takže já vlastně, ty můžeš si ke mně dovolit všechno. Jo. A já vlastně skoro nic. Dobře. A chtěl jsem ti dát podpásovku, aby se to vyrovnalo, abych tě jako rozhodil.
Takže mám otázku. Kterého z tanečníků 420 People máš nejradši? A chceš vloženě slyšet, předpokládám, nějaký jméno konkrétní. No, buď pravdu, nebo vtipnou odpověď, anebo hlavně ne diplomatickou. Buď upřímnou, nebo vtipnou, můžeš si vybrat. Já si myslím, že já mám období, to nevím, to já se z toho vylžu, jo? To já jsem dobrý diplomat, ale řekl bych, že asi s jedním tanečníkem jenom, s tím nejlepším, by mě to taky nebavilo, kdybych ho měl furt. A že mám v období, kdy ty lidi, i ty, jak ty lidi se mění, a já se měním, že si oblíbím vždycky někoho, i třeba na nějaký projekt, a že se to jako mění. A že mě na tohle, že mě na tom baví. Ale jednoho úplně... Já mám rád lidi, když jsou loajální, no. Dobré vědět. Dobré vědět. Já mám rád lidi, když jsou loajální. Tak proto já nepracuju jako s žádným jiným choreografem ani souborem, že? Já nevím, jestli jsem ti odpověděl, ono na to nejde, protože já bych samozřejmě nikdy neodpověděl, abych byl úplně upřímný, ale to je, mi jasné, je to zajímavý, že to se to fakt mění a že ten čas, který spolu strávíme, se jako, já jsem se třeba o tobě dozvěděl tady teďka a tam děláme spolu co, 4 roky? No už to bude skoro 5 roků asi, no. Který jako vlastně nevím, protože si ten, nevím, jestli si ten čas nenajdem, nebo jestli vlastně se tak nějak se to separuje vlastně nějakým způsobem. To jsou všechno věci, které jsem se musel taky naučit za pochodu, protože mám pocit, že někdy, že se to nemůže úplně vlastně jako dostat na, já nechci říkat jako jednu úroveň, ale že prostě tam musí být nějaká něco, aby ta práce měla smysl. A to máš právě podle mě úplně vzácný dar, že jsi schopen vybalancovat tu přátelskou rovinu s tou profesionální. A to je pro mě jako naprosto unikátní a hrozně si toho vážím, protože sám bych z toho měl strach, kdybych cokoliv, já si myslím, že bych měl tendenci to právě vést jako více profi a s větším odstupem. A ty to dokážeš tak udržet, to ti teď jako nepochlebuju, protože a fakt je to pravda, že jsi schopen jednat přátelsky, ale jako poznáme, kdy je práce a jsme schopni zabrat. A mám pocit, že se to jako ty roviny negativně neovlivňují u nás. A to je jako pro mě super. No ale tak jsi společenský člověk. Nebo řekl bys o sobě, že jsi společenský člověk. Takže neřek? Spíš ne, no. Počkej, když si vemu tady druhou stránku. Spíš ne, no. Ale je to těžké, já nad tím někdy přemýšlím, jak jsou takové to rozdělení introvert a extravert. Extravert je správně, ne extrovert, ale extravert. Aha. A vlastně kam bych se zařadil a jako, já nevím, někdy mám, myslím si, že jsem, já jsem váha a někdo na to dá, na tady tyhle ty charakteristiky znamení a někdy jsem, po většinu času jsem introvertní, že jsem rád sám a rád jako jdu spíš, že se nořím do sebe a někdy mám samozřejmě, když je dobrá parta nebo dobrá konverzace nebo třeba v divadle na jevišti, tak to jako potřebuju externalizovat, tak jsem extrovertní. No tak to je takový další kliše, to by mohlo být do toho seznamu, že vlastně herci, zpěváci, prostě jakože umělci, když už to úplně asi jako sparodujou, tak vlastně, že umělci jsou jako jiný lidi než vevnitř, jsou jiný, mají jiný charakter, než jak je vnímá publikum, kolegové, diváci. Já nevím, já se docela vyřádím, když třeba učím, že jsem s lidma, nebo na tom jevišti mám takovou, že uspokojím tu svoji potřebu exhibicionismu, ale jako přirozeně jsem spíš asi, no jako cítím se dobře sám, vyhledávám samotu vyloženě a vlastně většina sociálních interakcí je pro mě vyčerpávající, náročná. A co teda sociální sítě? Tak to je takový zvláštní druh sociální interakce. No ne, protože jsi tam jako velmi aktivní. Jo, přijde ti? Přijde mi. Jo, fakt? Přijde mi, jo. Přijde mi. Ale tak každý máme nějakou tu svoji bublinu, takže to jak si ty věci tam opakují. Přijde mi, že jsi aktivní. Přijde mi, že rád jako sděluješ svý názory a že i někdy, nechci říkat schválně, myslím to jako dobře, že vlastně rejpeš do těch situací, do názorů, ne ani ne do lidí, ale vůbec tak do takového
společenského nějakého, možná kliše, možná názoru. A že ač teda máš jako noky, obyčejnou, že ti to dělá jako dobře nějakým způsobem. Máš pravdu, no. Jo. Jestli to je... Většinou to je nějaké... Vybalancovaný to, že vlastně seš třeba rád, máš rád klid, sám nemusíš mít každý večer nějakého jako lidi v hospodě a tak. Ale že jestli tohle je taky tak nějaká forma tvý interakce jako se společností. Ta sociální síť má dobrou vlastnost, že si tam můžeš korigovat, ať už svůj obraz, tak svoje projevy. To znamená, já můžu napsat nějaký status nebo něco sdílet a pak už jenom čekáš na ty reakce a můžeš se rozhodnout, jestli na ně reaguješ nebo ne. A zajímají tě ty reakce? Zajímají mě velice, no. Zajímají mě často ty reakce. Nebo vždycky. A děláš to pro ty reakce? Ne, to ne. Já to většinou dělám z nějaké vnitřní potřeby a já se jako neudržím. Já to mám i vlastně v umění, já to mám tak, že mám potřebu, že to musí ven. Že to musí, jako že to neudržím. Že mám nějaký třeba nápad nebo něco, co mám potřebu sdělit světu a často máš pravdu, je to jako provokace, ale ne prvoplánová. No, ne spíš prvoplánová, mě třeba něco... To máš vždycky vymazlený. Mě zajímá, společenské problémy zajímají mě, jak ty říkáš, právě ty kliše, takový ten vždycky názor, který je už předem připravený a všichni ho berou, aniž by se nad ním zamysleli, tak to rád promyslím a zkusím vyargumentovat, co si myslím. A často je to prostě třeba v opozici k nějakému většinovému názoru a pak mě baví právě sledovat ty lidi, že vidí, že někoho strhnou ty emoce. A diskutuješ s lidma takhle? Jako. Dříve jsem se zařekl, že ne a měl jsem takové své pravidlo, že jsem si řekl, že nebudu nikdy reagovat. Že jsem všechno řekl třeba v tom příspěvku. Jasně. A poslední dobou mi to skoro přišlo zbabělé a vlastně jsem si říkal, tak dobře, ty se do toho pouštíš, ti lidi ti něco namítnou, tak prostě zkus jít dál. Jo. Zkus jít dál a zkus jim odpovědět na to, na co se ptají, na to, na co se jim nelíbí a je to pro mě právě výzva snažit se udržet emoce na úzdě, které jsou třeba v nějaké diskuzi vždycky jako bouřlivé a jít prostě po nějaké logice té věci nebo po prostě čisté argumentaci a vlastně s respektem k nějakému jinému názoru třeba. Takže... A třeba zajímá tě, kdo to je, co to je za člověka, když ho neznáš. Třeba hledáš si, jdeš přes ty profily, hledáš si, kdo to je, abys... Většinou ne. Zajímá tě prostě ta odpověď nebo ten názor a řešíš jenom ten názor tak, jak je daný vlastně, nebo ten koment. Ano. A reaguješ na to. Mě to totiž ovlivní, když vím, co ten člověk je zač, takže já se snažím se dívat na kvalitu toho argumentu nebo té konverzace. A ne na to, co je to za člověka. Protože kdyby to byl nějaký třeba, já nevím, vysokoškolský profesor, tak bych se na něho díval jinak. Kdyby to byla hezká žena, tak se na něj díval, tak s ní. Mě to svádí jako to zavést do jiného tónu. Teď to nemyslím, že... Ale prostě mě to ovlivní. No, takže asi. Takže kdybych si dal jako fotku prostě nějaký a k tomu ten koment. Tak se vykašlu asi na argumentaci. Nicméně, jak si, ty jsi zabrousil na ty sociální sítě a to je vlastně téma, které mě hrozně zajímá. A já mám pocit, že my se hrozně v mnoha věcech shodneme, ať už třeba co se týče práce nebo obecně pohledu na tanec. A je jedno téma, kde se prokazatelně neshodneme. Filmy? Ne. No to taky, to jsme zjistili před chvilkou. Ale jsou to moderní technologie. Zatímco já jsem k tomu si myslím vlastně velice kritický až odmítavý a nepoužívám chytrý telefon, nelíbí se mi Apple Watch, tak ty jsi vlastně zastánce každé novinky technologické, miluješ Apple, zatímco Steve Jobs je pro mě jako největší terorista 20. století, tak ty to jako zbožňuješ tady tyhle věci. Tak jak bys to obhájil tady tuhle svoji vášeň pro moderní technologie? Já bych to, to je koníček. Já bych úplně prostě jednoduše řekl, že to je koníček. Mě baví se o tom hádat samozřejmě, to bez debaty, ale jinak je to koníček ve smyslu, že já i strávím relativně dost času, že si o těch věcech čtu, že chodím prostě na stránky, kde vím, kde jsou nějaký, co bude. Není to tak dávno, Pierre Urban, náš prostě DJ z představení, posíláme si fotky těch nových iMaců, které budou někdy. Pozejtří, nevím kdy. Prostě teďka to není hamburger, to je iMac, je ten... iMac je jo, prostě to... takový počítač. To je Big Mac. A že vlastně
No, jako fakt bych tomu řekl koníček, protože zas tak, abych uměl tyhle věci třeba využít na 100%, možná ani to ne, ale prostě využiju ten počítač, umím s tím nějaký věci. No asi jenom koníček, jako vlastně je to něco, co mě baví. Já jsem si třeba byl schopný postavit jako desktop počítač, když já nevím, před 15 lety, z těch komponent. Jako mě to prostě bavilo, tyhle věci. Já jsem to studoval na nějakou IT věc, vlastně programátorství jsem jeden nebo dva roky studoval na Open University jako online, když jsem byl v Holandsku, ještě jako když jsem tancoval. Takže já máš k tomu vztah? Mám nějaký vztah, k tomu mám a něco jsem se o toho naučil, pár těch motherboardů prostě jsem spálil, protože jsem je chtěl, jsem se dozvěděl někde, že když tam dáš tuhu z tušky, takže se to zrychlí, tak ono to pak začne kouřit a bouchne to. Pár takových chyb jsem udělal, ale je tam, vždycky tam bylo něco, co mě na tom bavilo. A ano, mám rád tyhle jabkový věci, ale plus taky, já dobře, no, tak to je další věc. Jako já bych si, já ten telefon potřeboval už jenom třeba kvůli dceři, ale to nechci jako říkat jako argument, že, protože já jsem to měl rád ještě před mojí dcerou, samozřejmě. Mm-hmm. Ale já jsem třeba nikdy nepochopil, jako proč by telefon měl fotit. A proč by hodinky měly platit. Jako já mám hodinky jako třeba šperk a ať ukazují čas telefonu na volání a budík na to, ať mě budí, ale mám rád jako opravdové věci. Mm-hmm. A právě mě irituje, že je všechno v jednom. Mm-hmm. A jako vidíme, co to dělá, že ti lidi prostě chodí a šmrdlají si prstem do toho. Já si myslím, když můžu mít ty věci jako v jednom, tak je mám prostě v jednom, no. Jako já se budím, fotím, všechno, platím. Všechno telefonem. No hodně věcí, no. Já si někdy nechám jako i strhnout tím, že to prostě musím to vyzkoušet. A teď ani neřeším to, jestli je to vlastně pro mě praktický, ale že to je možný. To je ten rozdíl. Jako když jsem se mohl odbavit do letadla tím, tak měli ty čtečky tak blbě udělaný, že se mi tam nevešla ruka. Ale já jsem to viděl už z dálky, že prostě to je na ty papíry, že, který tam pípne ten kód a ta čtečka je takhle vysoko. Takhle vysoko. A já prostě přijdu na to letiště, nic nevytisknutýho. Protože odbavěj tě na základě nějakého prostě taky telefonu. A pak jsem měl ten boarding pass tady na těch hodinkách a já jsem nebyl schopný prostě narvat tu ruku. Tam nalomit ani prostě dát. Takže to skončilo tak, že jsem musel jít k jinému stolečku, kde měli takový ten ruční, jak máš prostě v Kauflandu a museli mi to takhle pípnout. Takže vlastně byl jsem za idiota, trvalo to strašně dlouho, spotil jsem se u toho, lidi se mi smáli, ale já jsem prostě byl šťastný, že to mám na těch hodinkách, protože jsem to mohl. Takže to je takový to, že mě baví ty něco novýho, že mě někdo změní, mi řekne, hele, nemusíš mít budík a hodinky, můžeš to mít v jednom. To je jenom asi rozdílný přístup k těm věcem. Nemusíš mít tři věci, můžeš mít jednu. A třeba já nevím, třeba mi někdo řekne, nemusíš mít auto a tohle a můžeš mít jenom telefon, protože něco. Ne, mě to jako zajímá, jestli... A teprve potom až zjišťuju, jestli je to praktický nebo ne pro mě. Já mám rád nepraktické věci. Ale teď jsem si spolu na jeden citát, já myslím, že to řekl Martin Heidegger, to byl takový filozof. A říkal právě, on byl taky, ho zajímaly technologie, což samozřejmě třeba ve 30. letech byly jiné technologie, ale ho iritoval asi i třeba telefon. A říkal, moderní technologie zkrátily mnoho vzdáleností, ale nevytvořily žádnou blízkost. A to se mi třeba hrozně líbí. Stěžkli. Já mám ještě plno otázek. Já mám jako pár, no. Ty chceš zkus ten průstup dotazník? To jsou krátké, rychlé otázky. Tak jo. Já to chci vidět, jak to vypadá, no. V praxi. Tak jo. Tak já mám pro tebe dotazník, průstup dotazník. Marcel Proust to byl velký spisovatel, hledání ztraceného času. No to nikoho asi nezajímá a hlavně to nikdo z vás nepřečte. Mně se líbí, že tebe zajímají tyhle věci, ale ty jsi začal studovat teďka, ne? Tak to má, nebo tě to vždycky zajímalo? Vždycky, no. No. Vždycky tak mě tady jako tyhle věci zajímaly. Tak já budu ten pokusný králík. No ano, to byl velký spisovatel 20. století, Marcel Proust, a vytvořil takový dotazník, který jako tě křížově vyslechne. A je to několik otázek, je několik variant těch dotazníků, já mám jednu prostě, co se mi líbily ty otázky. A vyžaduje se po tobě v podstatě rychlá odpověď,
krátká, stručná, bez nějakého velkého přemýšlení, to znamená spontánní. A ty mi pak řekneš, jak jsem dopadl, nebo... Ne, to tam není, to, žádný, to tam není. Ne. To, je jenom to si řeknou diváci, jak jsi dopadl. Dobře. To jo? Si o tobě dobře. Pomyslí dobře. Ostatní. Dobře, dobře. Tak čeho se v životě nejvíce bojíš? Se, že budu sám. Jakou vlastnost na sobě nemáš rád? Lenost. Koho nejvíc obdivuješ? Napad Havel, ale to asi nebude... No. Kdy, nebo při jakých příležitostech lžeš? Když nechci, abych ublížil. Jakých vlastností si nejvíce ceníš u mužů? Humor. A u žen? Humor, no. u žen? Spontánnost. Kdy anebo kde se cítíš nejšťastnější? Někdy sám. Asi sám? Já tady mám závorce, že je to citlivá otázka. Tak další. Jaký talent bys chtěl mít? Jaký talent bych chtěl mít? Teď se, já jsem se nějak rozhodil. Jaký talent? Třeba na něco, co nemáš a chtěl bys mít. Chtěl bych vždycky mít jenom větší představivost. Bych chtěl mít. Nevím, jestli to odpověděl. Chtěl bych mít větší představivost. To je většinou podle mě čeho máš podle mě nejvíc. Akorát bys toho chtěl víc. Protože já si myslím, že máš velkou představivost. Ale ať se nestratíme. Jaký je tvůj oblíbený charakter nebo fiktivní hrdina? Nějaká postava filmová, románová? Marvelovky. Máš nějaký konkrétní charakter? Konkrétního hrdina? Tak já bych chtěl být Iron Man, no, ale tak to už někdo natočil, no, a to vypadá dobře, no, tak... A pak se mi líbí takový ty asijský, hodně Miyazaki a tyhle ty spojený s přírodou, tyhle ty postavičky. Tomu mám blízko. A kde, na jakém místě by si chtěl žít? Asi tam, kde bych měl lidi a práci. Mně to je jedno. Nemám nějakou vysněnou místo. Jaká je historická osobnost, kterou nesnášíš nebo kterou považuješ za zlou? Pro mě to ten Steve Jobs třeba. To si jak ještě proberem. Historická osobnost, kterou nesnáším. Pan Hitler, ale to tam nemám žádný jako osobní... Ti se podle mě dělí s Jobsem o jako jeden kotel v pekle. Nevěděl bych. No, já myslím, že Hitler je uspokojující odpověď. Co se ti právě teď honí hlavou? Jestli nám to jde nebo nejde. Ta talk show. Mm-hmm. Mně to je úplně jedno a mě to baví hrozně. Já to mám jak s tancováním vlastně, no. Tak mě asi záleží na tom, jak to bude vypadat eventuálně. Aby právě jsme nevypadali jako, že prostě oni už nevěděli, co roupama dělat a tak si vymysleli talk show. A to je právě taková východní jako pověra, že ten... Největší filozof, ten největší mudrc musí být jako schopen být blázen. Musí být prostě schopen se zhodit a vlastně vzdát se úplně všech. Souhlasím, je to schazování si sama sebe nebo prostě i momentu, i těch situací. Někdy je to obrana, prostě na ten moment. To je pravda. Ale někdy mám pocit, že to potřebujem, nebo potřebujem, teď myslím, mluvím i za tebe, nebo za nás, za tanečníky, nastartovat něco nového nebo objevit něco. Víš, že potřebuješ to nějak jako schodit, ono to spadne, nějaká energie se uvolní a jedem dál, nebo jedem líp, nebo vejš, nebo něco, prostě někam se to posune. Tak to schození je jako dobrý element, no zase bychom nebyli za úplný idiot. Co tě nejvíce nudí? Nudí mě asi do nekonečna debaty, který vím dopředu, když to začneš, a to máš často se Simonou takovýhle debaty. Takže nudí tě naše debaty? Ne. Který vím, že se budete rvát jak psi. A ty mě nejvíce baví. Já vím. A možná je to proto, že vlastně k tomu nemám vyhraněný, že vlastně obdivuju ty vyhraněný názory a já vlastně nemám tak vyhraněný názor na spoustu věcí asi. To si myslím, ale že je známka nějaké, možná moudrosti skoro až. Nevím, může a nemusí být, to nevím, ale
až se toho někdy jako bojím, když se začnou tak, nebo bojím, že to může, mně se vlastně líbí, že vy to umíte vyhrotit velmi jako do takové podoby, kdy už by to bouchlo, ale vlastně nic jako se nestane, jenom si to vyříkáte. Já se právě zase bojím toho, že budu mít jako názor. Já se bojím toho, že sklouznu k obhajobě jenom, abych vlastně to bral, abych zvítězil. A bojím se, že jako v ten moment přestanu přemýšlet opravdu nad tou věcí. Takže to já ne, právě jako nechci nemáš. Mít vyhraněný názor. No. To ty má. Akorát jako mám často, ale bojím se toho, že mi přestane jít o věc a bude to jenom soutěž, jako vyhraj v debatě. Co tě naposledy rozesmálo? To, jak jsme si povídali tady před chvíli o těch filmech a neshodli jsme se ani na jednou. Tak to ještě proberu. Dobře. A to je asi poslední z tady těch. Jak si představuješ dokonalý okamžik? Teď hodně se mi to váží, tak se mi stejská po dceři, tak to by byla taková jako citovka, kdybych měl odpovědět, ale dokonalý okamžik? To jsou hezký otázky. Já si myslím, že se, že ať si bych se ho představil, že může přijít kdykoliv, že prostě to jako nějak víš, že to je nějaký souznění, nějaké věci, já hodně věřím, nebo teď mě zajímají tyhle i vlastně psychické a psychologické věci, co se dějou v tom těle, v kontextu, ve spojení s nějakým, co se děje kolem nás. Takže se to tak nějak... Tohle by se nám třeba nemělo stát. To nevadí. Jako, že se vlastně zaseknu, že to, já vím, že jsi mi to říkal. No. To si myslím, že nevadí. A já mám ještě jednu, teda, ať tě v tom negriluju. Ještě to mi napadlo teď. Čím bys byl, nebo chtěl být, kdybys nebyl tanečníkem? Častokrát jsem tím přemýšlel a vždycky jsem si říkal, ale já to mám i teď. Já vlastně často přemýšlím nad tím, co bych chtěl ještě dělat. Jinýho, úplně jinýho. A to mi myslím vynahrazuje tuhletu debatu vnitřní, čím bych chtěl být, kdyby jsem znova narodil nebo v jiném životě. Protože já úplně vážně jsou v období, kdy přemýšlím o tom, že bych chtěl prostě se naučit být barista a dělat prostě dobrý kafe. Mám pořád sen vjet do Chile, projít ty ploši, ty planiny tam náhorní. Jako mám to často, mám tyhle ty prostě s tím seknout a nechat to nějak jako být a vlastně zjistit, co ještě bych z toho života vyždímal. Kurva dokázal jako udělat ještě. To jsou, nevím, jestli je to motor, nebo jestli je to brzda, ale je to něco, co se mi tak jako vrací. No, to je taková touha možná prostě po životě, no. Nebaví mě to si to přiznávat. Čím jsem starší, tím mě baví tyhle věci si vlastně jako uvědomit a vlastně se tak jako challengeovat, když to tak řeknu. Jako, tak si to zkus. Jako. A to máme za spolu podobné. Kam až jako dojdeš. Tak říkáš, že to máš takhle, tak si přidleď. Tak to mám přidleď. Podobně hodně, no. Takový jako krátký věc, já si to zkusím, jo. Dobře. Co tě motivuje? Co mě motivuje v životě? No, to je těžká otázka. Pokaždé něco jiného, no. Tak co tě demotivuje? Co mě demotivuje? Co ti dokáže jako nasrat? Demotivuje mě, když cítím, že mě něco nebaví, že to nemá smysl, že to dělám ne z vnitřního přesvědčení, ale pro někoho jiného. Pro někoho jiného. Takže v obráceně motivuje tě, když máš přesvědčení, že to děláš pro sebe? Jako já mám pocit, že se skoro nepotřebuji motivovat. Já prostě já bych nedělal něco, protože mě přijde, když chodíš jako do práce, nebo jak tě znám, tak vlastně jsi jako velmi vždycky motivovaný v tom jako pozitivním slova smyslu. Vždycky, že ty dokážeš i ty lidi pobavit, dokážeš fungovat v týmu, což je strašný plus, že nemáš takový jako vyhraněný ego, že umíš motivovat i lidi, tak jenom mě zajímá, jako co motivuje potom tebe. No. Že nepředpokládám, že jdeš domů a brečíš si do polštáře. Většinou ne, jsi... ne. Ne, tak já se to snažím všechno vyčistit od kořenu, to znamená vést svůj život tak, ať právě se nedostanu do situace, kdy cítím, že dělám něco a nebaví mě to, nechci to tak vést. To znamená prostě jako pracovat na sobě, jak říkáš, jako abych byl nějak dobrý člověk a spíš kolem sebe šířil pohodu a lásku, než jako nudu. Tak to jo, ty filmy tě odpustím. I to Steve Jobs tě odpustím. No a jak snášíš kritiku? Já mám na mysli takovou tu, skončíš představení, vyjdeš ven, teď prostě seš nějaký celý v rauši, nebo prostě máš ještě nějak to nějako dohrává. A teď se vždycky objeví
pár lidí a teď ti buď někdo ti to skritizuje nebo pochválí. Umíš, jak to, já jsem na to háklivý velmi totiž. Máš to nějak takhle? Záleží, jaká ta kritika je, jak je formulovaná a jestli je upřímná. Když je upřímná a je to od člověka, který jako kritizuje prostě upřímně, tak mi to vůbec nevadí a naopak bych to i vítal. A myslím si, že s tím nemám problém. Mnohem víc než kritika mě vadí, nebo špatně snáším lhostejnost. Když mi někdo řekne, ty to se mi nelíbil, ale jako zareaguje na to, tak mi to je milejší, než když ten člověk jako je jako lhostejný. Jo. Že ti jako, že nemáš vlastně, že ti nestojí, jako, že ty mu nestojíš, nebo jí nestojíš ani za pozdrav, nebo za něco, za žádnej kůže. No třeba, jak jsi říkal, k tomu představení, nebo když něco, já nevím, napíšu, nebo řeknu, tak když ten člověk řekne, ty to bylo blbé, ale řekne mi, proč jako si to myslí, tak mi to nevadí. A když jako nereaguje, tak mě to vadí, že to v něm nevzbuzuje nic. Já vlastně, jestli vzbuzuju pozitivní nebo negativní emoce, to mi, ne, že by mi to bylo jedno, ale jako rád mám asi reakci, no. To znamená i klidně kritickou. Nejhorší je pro mě jako nula. Pasivita, lhostejnost. Já jsem tě viděl vybuchnout jenom jednou na jevišti vlastně, na zkoušce. To je proto, že se na sebe snažím pracovat. A kdyby jsi měl znal mladšího, tak... To bylo víckrát? Ale jako velmi. Odchody, mlácení dveřma... Já se snažím nebýt agresivní, ale jako myslím si, že jsem vlastně povahou cholerický. A někdy se mi zatmí a stalo se mi to vlastně bohužel i kolikrát na pracovišti, v divadle, přímo jako prostě přede všema, že se mi úplně zatmí, ale úplně a jako prostě pošlu všechny do prdele, no. Takovýho tě neznám a tak se nějak učíme, ne? Jako, no, ale ono to vlastně bylo, já si myslím, že to bylo oprávněné, že to nebylo vlastně hysterie, že to bylo opravdu, že mě někdo opravdu vytočil, tak jsem jako si řekl dost, tady je moje hranice, ne?